Ahoj, vítám vás u nového Rozkecán, klasicky vás zdraví úderná dvojce Vilko a Práža, ahoj. Ahoj, ahoj. A Vilko, pojď nám říct, co dneska budeme rozebírat za témata. Takže dneska tu máme Mo Salaha, levandovského Aguera, Florentina Pereza, Daniho Alvesa, Fabricia Romana, který něco tvrdí o Manchester United, Tommy Miller, Rajola, který rozprával Guardiolovi, respektive asi o Haalandovi, Sergio Ramos, opět Haaland a Gerrit Bell, čiže jedenáct tém, z velkých týmov, 11 velkých tém, bych jsem pověděl, protože všetky mená jsou tu také, že celkom velké, takže pojďme rovnou na toho prvého Salaha, který pověš ty, který. Salah. Egyptský útočník je v Liverpoolu smluvně vázán do roku 2023. Pravidelně je ale spojován s přestupem jinam, přitom se často zmiňují především dva potenciální zájemci, a to Barcelona a Real Madrid. Sám Salah o těchto týmech v minulosti promluvil naposledy v loni, kdy popsal tyto dva španělské giganty jako velké kluby. Trenér Reds Jürgen Klopp pak následně musel spekulace o Salahově odchodu z klubu v médiích žehlit. Na otázku Marky, Zda by si rád vyzkoušel španělský fotbal, Salak řekl: Doufám, že budu moci hrát ještě několik let, takže proč ne? Nikdo neví, co se stane v budoucnu, takže možná jednoho dne ano. Doufám, že se mi bude dařit tak, jako v posledních letech. Vyhrávat trofeje, skórovat góly, pomáhat mým spoluhráčům. To je pro mě nejdůležitější. Rozvor předchází dubnovému čtvrtfinále Ligy mistrů, ve kterém se Liverpool poprvé od prohraného finále v roce 2018 postaví Realu Madrid. V lednu Mohamed Salah zase v médiích promluvil o tom, že chce na Anfieldu zůstat a nadále lámat rekordy tak dlouho, jak to jen bude možné. Dodal také, že je Liverpool 100% zavázán a chce s ním vyhrát mnoho dalších trofejí. Když byl však znovu dotázán na jeho budoucnost zrec, dodal, není to na mě, uvidíme, co se stane, ale radši bych o tom ní nemluvil. No, co ty asalach, skončí ve Španělsku? Ako má 28 rokov, povedme si úprimně, hmm. za chvíli bude mít mysli, za chvíli bude mať 29, čiže jak neprestupit toto leto, čo asi neprestupí, protože nemyslím si to osobně, že by ho Liverpool pustil a když ho pustí, tak za velkou raketu a keď si vezmu v jaké situácii je Barcelona, tá je podľa mňa z hry vonku a práve krídlo asi nepotrebuje. Jedine keby mal hrať Messi na hrote, čoho fanúšikom samozrejme nie som. A čo sa týka Realu Madrid, tak ty myslím, že by mali ísť po mladších variantách. Nelen, že Salah by pre nich nebyl veľkou posilou, ale myslím si, že ďalší 29-ročný hráč do partie je už trošičku zbytočný. Čiže o Atletiku sa asi baviť nemusíme, tam by bol jeho potenciál úplne zabitý. Takže keď si chceš v zahrať španělskou La Ligu, tak asi si už nezahra, respektive možná na konci kariéry někde v Seví. Hmm, musel být letos, no. Letos, musel být letos, ale to by, by to chyba. Každopádně, který nakupující tým by koupil Salah? Jedině ten Real. No jasně, hmm? tak nikdo jiný ne, to je úplně mimo, že jo. Tam úplne. No je to úplně mimo. A myslím si, že Real dokáže najít lepší variantu, jako je Salah. Nehovorím, že s okamžitou kvalitou, ale mm. minimálně nějaký potenciál tam hledaj by už Real mohl. Jo, za, za, mě, za mě jako taky. Za mě taky prostě dokážu tam najít hráči, který prostě to tam dokáže. Delší dobu tam dokáže hrát. Jako Salah je fakt výborný a Real by extrémně posílil. Jako brutálně by byli lepší, kdyby měli Salaha v týmu. Jakože to je podle mě jako neporovnatelný. Tak určitě ano, to bylo brutál a víš, že ten, ten Benzema, pracující, stěhující se do hlubky pola, no otváral asi, by ne? mu tam priestor, ono by to fakt jakože sedělo brutálně. Extrémně, extrémně. Jako Salah by tam byl fakt výborný. Já věřím tomu, že 3-4 roky by tam byl fakt superstar, no. Jenom škoda, že mu nekončí smlouva prostě a v roce 22, no. Až kedy mu končí? 23 až? No, 23 právě, no. Protože kdyby mu končila 22, tak by teďka měl rok do konce smlouvy ale Liverpool by ho musel prodat v létě. Jo a v ten moment by po něm určitě někdo šel, protože by byl ready třeba za 70-80. Mm. Ale zaz, v mom... no. na druhou stranu otázka, že Mbappé už jsem dneska čítal, respektive včera, že se rokuje o kontrakte s P, že a víš, a koho jiného, no. keď potrebuju pravého krídelníka, dajme tomu... No takhle, pokud koho jiného? Mbappé, no Mbappé, tak jako budou brát Salaha, že Já ja si Sam to těž myslím, oni potřebují golové krídlo. No jasně. A veda těch a... golových krídel je teda, no. Otázka, co ten bape, no, jestli bude chtít do toho reálu, nebo nakonec ne. On je ve finále furt hrozně mladý Mbappé, že jo? Takže on vůbec nikam odcházet nemusí, jako. Hmm. Víš, že ja on právě. klidně může teďka s Paříží podepsat ještě jeden brutální kontrakt, který prostě Mbappé mu je 22, kámo, to je úplně šílený, jako. Je mu je furt 22, on, i když podepíše pětiletý kontrakt teďka, tak za 4 roky může jít pryč rok před koncem smlouvy a bude mu 26, ty vole. A hlavně on má 23. narodky až v prosinci. Otázka, otázka či, či, se za těch 5 rokov někde posuně. Ako já ja vím, že být teda v Paríži je možno celkom hit, lebo já jsem se nad tým hmm. tak uvažoval z pohledu Kristiana Ronalda a vrávil jsem, hmm. že by neurobil tu chybu, že by šel do týmu, který už je těsně za vrcholom. Víš, hmm. Vieš, ako išiel do Juventusu, lebo Juventus hmm. byl těsně za vrcholom. A teraz je. otázka, je Paríž těsně za vrcholom, alebo těsně pred vrcholom? Pretože minulý roku boli vo finále, Teraz ich čaká Bayern. Hmm. Ligu ne ale, podle, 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 ale v Ligue no jo, Maestrosu... ale jsou... Ne, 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 podle, podle mě určitě před. Určitě. Myslíš? Za mě jo, za mě jo protože uh, ten, ten tým uh, podle mě potřebují tam změny, ale ten tým je hrozně dobře jako poskládaný v té ofenzivní fázi. Ale věřím tomu, že počet týdnů, když dostane ten prostor v létě, upravit týdní hráče, tak nemyslím si, že budou úplně maximálně jeden hráč do ofenzívy. Za mě odejde Icardi a přijde někdo jiný, v ideálním případě Ronaldo. Mm -hmm. Ale jinak si myslím, že tam se nebudou dít nějaké jako velké věci. Nebo takhle v té Ví Víš, si, spíš si myslím, že on posílí o nějakého kreativního záložníka a myslím si, že přijdou dva krajní beci mm -hmm. jako do Paříže. Mm -hmm. Víš, a tímhle způsobem, kámo, v momentě, kdyby Paříž měla dva fakt top krajní beky jakože fakt top, který jsou jako hrát i s míčem na noze, a plus by při, přibrali jednoho středního záložníka, tak ten tým fakt bude jako extrémně silný. Mm -hmm. Jako představ si, že by koupili třeba Fundebeka z United do zálohy. Ok. Přitlat, nebo, nebo Loselsa z Tottenhamu který by the way, myslím, že je dokonce od, nejsem si jistý, jestli je odchované z Paříže ale minimálně tam hrál ve velmi mladém věku mm -hmm. a on by byl taky brutální varianta, nebo Dembele z Tottenhamu taky brutální varianta jo, že, že podle mě, i kdyby tam přišel jeden z těchhle tří, že Dembele, so nebo van de Beek, a, tak všichni tři jako by tam sedli brutálně všichni tři by byli ta Dembele to nevím si uh, on, on, Dombele, sorry. Ah, dombele, Pozerám, že jaký dombele. Uh, dombele ho právě myslím. Hmm. a, a víš, a to je, to jeden z těchto tří by přišel do zálohy a hrál by ti tam Gana, Verati. Buď, ver, no, buď Veraty nebo Paredes, jeden z nich, ale hmm. dobře Verati. A potom ten třetí by byl právě jeden z těch tří, co já jsem jmenoval, že Dombele, Loselso nebo Van de a jako ta záloha by se posunula úplně nikam jinam a plus, kdyby si měl jako stoperská je je úplně brutální, do toho není dává, je úplně nesmysl šahat, ale mít tam dva kvalitní krajní beky, tak jako ten tým má velmi zajímavý potenciál. Jakože, Já souhlasím, jakože a, těch krajních jako... beků najdeš velmi lacno. Jako právě, právě. Právých, beků uh, jsou, jsou, taky, myslím, čtyři alebo pěti krajní beci, Ktorý, o kterých mm. bude velký záujem, že Bayern P, že by mohlo mít záujem. Já ja si to radši mm. otvorím na transfer markete, ale jeden z nich je Emerson Royal, to je vlastně hráč, kterého vlastně je Barcelona z 50%, on v Betise. To je prvé zaujímavé meno. Druhé zaujímavé meno je, teda si nějak rychle spomenúť. no Max Aaron z Norviču, ďalej no. Baku z Wolfsburgu, už máš 3, Zeki Celik z Lille, a ještě mm. tam je Lempty z Brightonu. Tu máš pět pravých yes. bekov, z kterých každý je úplně že top okay. varianta. Za, za, za mě bych vyřadil toho Aronce. Bude bude brutálně drahý. Ako a, z toho a... opravdu ano, ale zaujímavý já určitě bude no. Jo, to jo, ale, ale bude brutálně drahý a za mě třeba Lempy je prostě lepší. Mm -hmm. A ten Aaron má má tu nevýhodu, že on už asi tři roky takhle jakoby se o něm mluví. Mm -hmm. nebo, nebo já aspoň o něm vím No jasně, nebo spojení s United. A další no, ještě no, no. věc je. O tom borci jí věla nevím, ale je to Denzel Dumfries a to je vlastně kapitán PSV. On má 24 roků, ale dokáže okay, hrát aj stopera, ale je primárně pravý bek. No, uh, tak to ne. Nevím, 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 co to je za. Když mi řekneš, že může hrát stopera, ta je jedno kámo. V momentě, kdy mi řekneš, že může hrát stopera, tak já se tam představím Pavarda. takovýho hráče prostě paříž nechce. Oni tam potřebují někoho, kdo fakt jako dokáže být fotbalový na tým. Jako ano, ale Nevím, vážný. Má 8 asistencí, takže kopat do lopty asi ví. Jo, to Otázka, či je to taký závodník, ten štilbák, ktorého máme my radi, ale tiež mi napadne hmm. presne taký ten Powerovský typ. Ale no, nechcem to no. súdiť, ale najdeš fakt kvalitných pravých bekov. Ten Emerson Beko... z Realu Betis kámo za dvacku hmm. a úplná hmm. kvalitka. Práve, to... práve, práve práve. No. Čiže čo týka toho bapého, teoreticky by mohl chcieť ostať v tom Paríži práve kvôli tomu, že ten Paríž, zrejme, ako sme sa asi zhodli, na ten vrchol ide a Liga hmm. majstrov a podobně by tam mohla být. Aj keď v Ligue 1 vieme v tejto sezóne sú, aký sú a možno to jasne. ani nezískajú, ale čo sa týka tej Ligy majstrov a celkovo môžu byť tesne pred vrcholom. Uvidíme, čo zvládom vlastne v stredu no. sa hraje, či ďalší týždeň sa hraje. Už prvé hmm. zápasy sa hrajú teraz Ligy majstrov, ale neviem, či to vychádza aj na, na Bayern. jdu i v, utoru, u, a středu. v úterý hraje City Dortmund a Real Liverpool. A v středu je Bayern PSG a Porto Chelsea. Takže vlastně Je to, to nedělí na týžně, ale je to vlastně celé čtvrtfinále se odohraje za jeden týden. Tak asi budeme koukat ty vole City Dortmund nebo Real Liverpool budeme koukat? Hmm, no. Když to je hodně ty vole to. Len City Dan asi on je v Anglicku a vím, že jemu nejde o tučko hmm. Otázka, že Kdyby šlo, tak teoreticky, z s Liemou, já ja bychom dali City Dortmund. Ale zase, Real Liverpool máme tiež lidi, no? Nevím. Kámo, City Děko Dortmund javno. bude brutální zápas podle mě. Právě, já bych dal si City Dortmund, to bude lepší fotbal. Já zkusím mm -hmm. ja napísať pro chlapcům zo City a Dortmundu. Jako a... Real, Real Liverpool by 100% nebylo víc lidí. Protože Real prostě tam vždycky mm, jako, To je pravda. Je, je, je vždycky Liter Plus, když Ale je Real. City Dortmund to má potenciál být jakože velmi dobrý zápas. Právě, právě. No a potom to je jasný Bayern, Paříž, jo? To je jako na to no, se Voláme ještě pána hned. Yes, yes, yes. <laughs> číže otázka no ten Bape uvidíme například kdyby vypadli s Bayernom teda čtvrtfinále tak to je také, že hm, tak asi na ten vrchol možno nejdeme ale jsou dvě Bayerny lepší a trcky no, by mohol odjít, ale za, za mě takhle v momentě, kdy půjde do Reálu, tak jde do horšího jako stoprocentně jde do horšího určitě, no aktuálně jde 100% do horšího a to je asi to je asi jako ta největší otázka že za mě být v pozici Mbappého když nad tím takhle přemýšlím tak já osobně bych teďka do Realu taky nešel. Já bych prostě v Paříži podepsal tříletý kontrakt, může tam být, dejme tomu, dva roky, a potom rok před koncem kontraktu prostě odejít. Mm. Na druhou stranu, když se pozrieme tak historicky, tak aj Ronaldo svoji doby šel do brutálně horšího týmu a potom často z toho vzniklo hej. No jasný. Protože mal a chcel hrát v reále, byl to jeho sen. No jasně, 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 jasně. Pretože... Ale teďka otázka, jestli se mu tohle vyplatí, jestli tam chce jít do té přestavby. Ronaldo do toho šel. No, právě. Ale otázka, víš Ronaldo, ko, kolik Ronaldo by vůbec bylo, když šel do reálu, kámo? 2009, 2023 možno? Takže to je to jak Mbappé mu, no, rok mladší jenom. Myslím, že 23, má byl mladý ještě to... právě. Právě. Vystrelil v 21 možno Ronaldo, takže poriadně dvě sezóny hmm. pohrál. Hmm. Myslím, že v 23, že on čel tiež tam skoro, že on bol vlastně ta prestavba reálu. A na druhou stranu, ten reál byl vtedy fakt špatný, akože to bylo brutál. To se nedá porovnat s tímto reálom, který je teraz. No to ne, to určitě ne, Čiže že Mbappé by mohl být taký, že přijde tam on, přijde tam ještě jeden hráč a ten reál je někde úplně inde s ním. Ludia no by je. Real Ligu mistrovou, takže. Jo, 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 jo Lewandowski bude přes zraněné koleno pauzovat asi mesiac A to je právě ten velký prúser pro Bayern, který čeká vlastně zápas s Parížem. 32 roční kanonír si poškodil vezi v pravom koleně počas víťazného zápasu Polska s Andorou 3-0. No, poteší tě to. A následně sa vrátil do klubu. Lekári Bayernu v útorok oznámili, že bude pauzovat asi 4 týždne. Lewandowski tak vynechal důležitý sobotňajší duel s Lipskom, ten mimochodom Bayern zvládol 1 nula a pravděpodobně aj štvrtfinále Ligy majstrov z že? Lewandowski strelil v prebiehajúcej sezóne Bundesligy 35 gólov a približoval sa k prekonaniu rekordu Gerda Millera, ktorý v ročníku 71-72 strelil 40 gólov. Ak sa však potvrdí dĺžka jeho absencie, na dosiahnutie mety mu zostanú už asi iba 3 zápasy, čo je mimochodom v pohodě na Lewandowského, že by to mohol aj prekonať. Inak ten, ten moment, keď sme to riešili, že či prekoná alebo neprekoná rekord, tak další zápas, ty vole, on dal 4, ale pokolko golov ještě? Myslím, že hat-trick. No. Myslím, hat -trick, no. tak, že hat-trick, Takže už 3 zápasy, 5 gólov je v pohodě a uvidíme, jak dlouho bude Levandovský. každopádně je to jakože velký průser Pro tím hmm. zápasom s To brutální, no. Peže má lepší defenzivu za mě, ako má Bayern. Uh -huh. Záloha OK, tam vyhrává tam vyhráva Bayern, ale právě ta ofenzíva byla taká, že a i PSG má vynikající ofenzivu, za mě i Bayern, ale bez hmm. toho Lewandowského je to jakože, už jasně povíš, že lepší ofenzivu má suverénně no, PSG, jakože suverénně, možno o dva levely vyššie. To no. tam bude dávat goly proti PSG, Čupo zostreli. zostreli. Čupo, jes, Čupo, kál. No, nevím, jdem si pozret tu zostavu proti Lipsku, zovčera, nejako si ani nepamatám, že kdo tam nastupil na tom hrote. Hrál Čupo v útoku. Čupo hrál v útoku? Já, já, čupo byl v útoku, no. No, Čupo bol v útoku, no neviem. Ako porazili Lipsko s Čupom na hrote, čo je pozitívne, no ale... Nevím, či to bude stačiť ty vole na toho Markyňosa, Kimpembeho a všetkých tých... Hmm, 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 Zase čupuje štístko, to je druhá vec. <laughs> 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 bude ex extra motivácia poraziť svojich bývalých. Yes, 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 yes bude naštvaný, že mu zkazili to, že nevyhrá tu Ligu mistrů. No, Noj rok. takže nevím, já, ja, ja už se teda úprimně přikláním na stranu PSG bez Levandovského. Taky upřímně. no. Doteraz jsem byl taky, že Bayern, protože Lewandowski a celkovo ten tým je velmi kvalitný, ale teraz mm. už jsem na tom tak, že no ne, no nie. A ty vole, ten mm. power proti tomu Neymarovi tam na té pravé straně, kdy tam bude hrát, alebo ten ještě nebude z Zíle tam nastoupit, věš, tak to bude jakože to bude riadný hukot podle mě. No a vím si, že se na, na to bude střídat Bape s Neymarem, tři. No. No, pravda. To si s tím pozice furmění, oni prostě a to je jedno jestli to je nebo nebo Mbappé, nebo Neymar, nic ty pozice není štyři, no, tři. A, a doufám, že hlavně nebude hrát Icardi, no, ty. A věš, a zase Zíle prvé dva, jako Zíle dokáže být by ale otázka, ty vole má prvé tři kroky tak rychle jako Bape, no, určitě nemá. Jako kdybych šel na 400, tak si na zíle ho klidně vsadím. Ale na 100 metrů fakt ne. No, právě, na 100 metrů je jedno, se len, akože, naštartuje to tělo svoje no velké dvojmetrové. A na první na prvních 20 metrů ty bych ho předběh já možná. No, právě. Čiže já jsem skeptický vůči tomu Bayernu, už jako jsem jich typoval, že druhý největší favorit na zisk Ligi Maestro, tak které jsou už třetí právě za tím P, že no. Hmm, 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 hmm. A maj, mají smůlu, že mají fakt extrémně těžké soupeře. Jako, no. Prostě takže kdyby te, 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 te teďka měli, já nevím, mm, i kdyby měli mít nějaký jako menší tým, nebo tým, který třeba má takovou formu, ať už to je Real, Liverpool, Chelsea, víš, tak bych si řekl, ty ještě to ukopou bez toho levy. ale je to bude fakt extrémně těžký proti týpaříženo. no. No právě, brutálně. Uvidíme. Pojďme na Kuna Aguera. Uvidíme. Sergio Aguero po sezóně opustí Manchester City. Agero přišel do Manchester City z Atletica Madrid v létě 2011, takže dneska už je to 10 let a od té doby v Premier League nasázel 257 branek ve 384 utkáních. Je tak suverénně nejlepším střelcem v historii Manchester City. A jak se již pro klubovou televizi nechal slyšet prezident klubu Al Mubarak, Agero se dočká své vlastní sochy přímo u stadionu Etihad. Je mi velkou ctí oznámit, že už nyní plánujeme pověřit umělce pro vytvoření sochy Serchia, který tak bude už navždy součástí stadionu Etihad po boku již postavených soch Vincenta Compáneho a Davida Silvy. Těšíme se na příležitost rozloučit se se Serchiem vhodným způsobem na konci sezóny. Argentinský útočník během desetiletého setrvání v klubu vybojoval a získal celkem čtyři tituly v Premier League, FA Cupu, a, nebo teda jeden FA Cup, a pět ligových pohárů. Aguero v prohlášení uvedl, že v něm zůstane obrovský pocit uspokojení a hrdosti za možnost hrát za Manchester City po dobu deseti let, což je podle něj v dnešní době velice neobvyklé pro profesionálního hráče. Fanoušky zároveň ujistil, že do konce sezóny bude podávat maximální výkony. Pokud jde o mě, budu i nadále po zbytek sezóny podávat maximum, abychom získali všechny možné trofeje a přinesli fanouškům více radosti. Potom začne nová etapa s novými výzvami a já jsem plně připraveným čelit se stejnou vášní a profesionalitou, které jsem se snažil oddaně naplňovat, abych mohl působit na té nejvyšší úrovni. Ujistili, no prostě, to řekla Gero. Mm -hmm. Pozor na Aguerové statistiky, chýbám mu 6 gólů na to, aby. Prekonal Andyho Koula a skončil jako tretí nejlepší strelec v historii je Premier League, což už za mě asi nebude možné? <coughs> Taky si myslím, že ne. Letos, ale question mark je, nemůže zůstat v Premier League? Za mě ne. No, to Ty si myslíš, že ano? No, neříkám, neříkám, že si myslím. Za mě je jako spíš, kdybych si měl sadit, tak si sadím na to, že ne za mě určitě. Ale nejsem o tom jako úplně 100% jako přesvědčený, protože za mě furt je top. To ano. A upřímně podle toho, co řekl Guardiola, uh, že si nemůžou dovolit nahradit Agera, což zase můžou být jenom nějaký keci. Víš, takový ty klasický, že prostě nakonec no přijde nějaká superstar tak jako nevím ani, jestli je dobrý ho jako pouštět. Vím, že byl prostě, ta asi skrz to zranění, no, protože letos si má prostě v premiérích 9 zápasů a jeden volno. no. Mm. Že on prostě letos byl non-stop jako zraněný. no. Jako mm. to jsou Guardiolové keci. Si... Nemyslíš, jo? Mm. Jen za ně si ty potřebuje posílit. Hlavně tu ofenzivu. Ako vážne, akože sú to... v v tejto sezóne. Ale mm. kámo, ten Ferran tie sa vytrátil, Úvod mal dobrý, ale teraz už si nepovie, mm. že Ferran je úplne top. Sterling zľava, mm. katastrofa. Musí tam hrať Foden. Aktuálne, prostě Foden je najlepšie riešenie na ľavé krídlo, lebo prostě nemáš levé mm. krídlo. Má napravo na pravou, vlastně. OK, ale na ľavo nemáš tam hráča v útoku. Bude hrát s falošnou deviatkou sezónu, ako pre je to, je to mm. možné. A Guardiola ho rozpráva pravdu, tak si ty ďalší rok bude hrať s falošnou deviatkou. Mm. Je to úplně hmm. ten ideál, který City úplně že vyhovuje. Nevím. Ako a to brutálně, ale keby tam měli nějaké kladivo poriadné a hráča typu Aguero, tak podľa mňa sú ešte lepšie na tom, Čiže za mňa City potrebuje posilniť ofenzívu. A možno aj, aj skôr ako ľavého beka. Protože ako keď vidíme, ako hraje City, že vlastne roz... keď už majú loptu na kopačke, tak hrajú 3-2, niečo, a ten ľavý uh. bek aj tak neprekročí pol poliacu čiaru, keď nehra teda Walker. Hmm tak hmm. oni ľavého beka nepotřebují. mají tam Laporta s Akem na takovou hmm. pozici falošného ľavého beka, ako to on no, ne, ne, nebo kancelo, že jo. No alebo kancelo zľava a Volker napravo. Ostat, no, bude no, právě ne. ten stoper, čiže možno ešte viac jako toho ľavého beka potrebujú právě toho útočníka, alebo možno jako aj za mě, no. za mě taky, no. Za mě, za mě tu devítku jako potřebuji. No. no. Ale já si stejně myslím, že půjdou po Haalandovi. A nakonec bych mě vůbec nepřekvapilo, kdyby tam fakt skončil. Ale jako to by bylo City brutálné. No, no. A otázka stále čo Messi? to je nějaké stále rozluštěné. Tak on už tam tam říkal něco takového, že chce zůstat, nebo ne? Nebo to byl apríl? Já ja jsem nič neviděl o tom, že bych chtěl zůstat. Ty tak to možná byl apríl. Ty vole, já jsem někde četl, že, že chce zůstat právě v Barceloně. Já jsem Možno apríla, niečo, no, jo, to nikdy nepostavil. Možná len, apríl, alebo něčo, ale to pro mě je být. rozhodnuté ještě vůbec. Mm. Jako já tak ale nějak počítám s tím, že Messi zůstane v té Barceloně upřímně. Ako už teraz a ja, já, ale na druhou stranu ještě stále je len čtvrtého čtvrtý, keď to nahráváme, takže ještě hmm. nevíme ani s touto variantou, no. Hmm. A neverím tomu zase, že by Šejk nebuchol 110 nebo 120 za Haalanda. No, to tomu taky jako nevěřím. No. Ale hala budou chtít všichni, kámo. Úplně všichni. No, ale dobré, ale když se tam postaví City, tak myslíš si, že nemají výhodu? Za mě mají dost no, velkou výhodu. No, jako na jednu stranu jo, na druhou stranu jako Rajola a Guardiola to úplně nefunguje tohle spojení. To je sice možné, ale myslíš si, že nějakou Guardiola se tam toho zapojí do toho Rajolu? No, Vybaví to prostě borci. Haaland má nějaký vzťah z Osity, povedzme, cez oca, nějaký. A Ak... Je to tak, no. Nevím, podle mě, ako na tam Ode City, tak jasný favorit číslo jedna na jeho podpis. Akože suverénně, mm, jakože Chelsea mm, mm. mu nemôže pre mňa konkurovať. Jedne keby si ty nechcelo dať určitý počet peňazí a ten druhý tým by chcel, takže yeah. by ho tam nepustili. To áno, ale ako náhle budú yeah. ponuky jednak jednej, tak Haaland je za mňa akože jednoznačne v City, tam ani nie je o čom. Tam týmy ako, ja neviem, kto bude konkurovať. Toto reál... voľba číslo je to volba číslo jedné reál za mě. Že v momente, kdy ho bude chtít reál, což je otázka, Benze Benzema hraje dobře, tak v momentě, kdy ho bude chtít Real nebo Barça, Barça na ní nemá prachy, ale v momentě, kdy ho bude chtít prostě jeden z těchto dvou klubů, tak 100% půjde tam. Myslíš, že aj do Barcelony půjde? Jo, na no, tom jsem jako, jako suverénně přesvědčený. V momentě, kdy přijde nabídka z jednoho z těchto dvou klubů, tak ponuka tak... z Barca je pro mě reálná, protože i ten Laporta vravil, že jeden top hráč by teoreticky mohl přijít. Hmm. Mohl tak by jako to být. Jako v momentě, kdyby přišla nabídka z Barcelony, tak jsem absolutně přesvědčený, že Haaland půjde tam. Otázka, či ta ponuka z Barcelony by tak dobrá, jako ponuka z City. To je otázka. Samozřejmě musí to prvně přijmout jako Dortmund, že? to je jako, tam to začíná, že jo. Ale ono to furt může být, vol, vol, vol varianta, že to nemusí být prostě, nevím, 100, 120, ale může to být klidně 80 plus nějaký hráč. Dembele. Teore no teoreticky proč ne, ale... No jako? jasné proč jako ne vlastně, proč jako vůbec to není špatný nápad. Tak jiných iných, hráčů, kterých může ponuknout Dortmund, podle mě tam nemáš. Víš, jakože Kutyně hmm. neponukneš Dortmundu, to je, to je úplně off. No, nemá i plátno, no jasný. Ale Dembele ho můžeš ponuknout do Dortmundu. Hmm. Jako Dembele je za mě hodně zajímavá varianta. In, inu in, in, in variantu podle mě jakože jinak. Ještě vždycky možno půža do zálohy, story možno nerátajú. Yes, Teodetický... je pro mě taky, ale to není, to ale to, to, to není velká hodnota. I zase na druhou ten stranu, ten push. No to na no, má třeba 20. Skum, no, neči. no právě. Ale jakože Ale Dembele jako tomu to Dembele už nepríjde... dává smysl. Víš, de, i kde by dali třeba 70 plus Dembele, tak za mě by to jako byl dobrý obchod. 70 a Dembele. Kolko má ten Dembele hodnotu? Jakože pálí to riadne ty šance tam. Já vím, no jako pálí, no, ale na druhou stranu si je dokáže vytvořit úplně sám, že jo. To je pravda. A v Dortmund je prezident na sezónu kariéry. Právě, právě. No, jako, za mě tohle je hodně reálná varianta, když nad tím takhle přemýšlím. Mm -hmm. no a zároveň Barca by se zbavila Dembeleho, který ho by měli problémy, tak se zbavit. A má roční kontrakt, že odjď, tak, podle mě. A má roční kontrakt, tak to trošku mění situaci. No, tak to by muselo podle mě 90 plus Dembele. Mm -hmm. Protože jako Dembeleho s ročním kontraktem koupíš jako za 30, možná i za třeba. Tak ale nějaký potenciál tam je stále, jaké má čísla vlastně v té sezóně ani nevím. No to jo, ale, ale s ročným kontraktem, gámo. To je jako si každý počká ten rok a pak mu mu zadarmo, že jo, radši. Koliko má? Mám 4 plus 2 v lali je celkovo 9 plus 4. No není to až taká bieda, no ale... No není to žádný zázrak. Jako žádný zázrak, to nie je 35 zápasů, ale odohral skoro celou sezónu, hej? 35 zápasů má, to je nie dostačujúce množstvo. Ale... Ale vem si kámo, že on skoro vůbec nehrál vpravo nebo hrozně málo. Mm -hmm. A za mě v momentě, kdy je Dembele hraje zprava, tak je mnoho násobně lepší. I v Dortmundu vlastně nejlepší sezónu prožil na pravém křídle. Že myslíš, že to první, máš také rozhodující ta strana? To, nevím, on prostě dává pravá, dává za mě. Jako dává pravá, levá, ale, ale za mě je prostě na té pravý furt je lepší. Já vím, že umí pravou i levou, ale ve finále stejně tou pravou jako kope líp. S mm -hmm. souhlasím. No, no. S tím no. souhlasím. Čiže uvidíme co s tým Haalandem, mm. no, aby jsme se k němu nějako vrátili. Ponuk má vela, rozpráva se o Chelsea, Dort, uh, Chelsea, Real. Real je vlastně off. Real nemá důvodku pojít Haalanda, podle mě. A když víme, že papa, papa Perez může... No, jak si to vezme? Jakoby on nemusí přicházet jako náhrada za benzemu, Ono stačí přepnout na dva útočníky, že jo? A proč ne? Jako Benzema ten, který se stahuje? Vůbec to není špatná varianta, jako nie je. Otázka potom, či tam bude ten Mendy dobrá varianta, který teraz už aj ľavého stopera. Posledné zápasy. respektive oni hrajú aj teraz 3-5-2, čiže aj to by mohlo byť riešenie. Hmm. Uh, nemusí to být automaticky diamant, ale keby to byl diamant, tak sa s tým Mendym hrať ľavého, ľavého beka, to by bylo tiež taký trošku úlet. Hmm. Ale... Ale zase dávalo ale... by to zmysel, hej. Hmm. Nemohu... Ale na tři, jakoby dát to na toho, na wingbacky, No, tak hraj teraz Mendy je lavy stoper, Ramos Varan, napravo může být Vasquez, dajme tomu, na lavo Marcelo. No, tak to byste nějak jako přivedli levého aby tam nehrál Marcelo, že oni jsou blázni, podle mě. No, a je to Zidane zase. No, to je taky pravda, no. Ale... No. dává to zůsob, ja, ja, Já bych tam reál neodepisoval, kámo, za mě, za mě jako, jednak je to reál a oni budou chtít Haalanda, protože Haaland je prostě největší jméno a buď ho nekoupí nikdo, a nebo se do toho reál určitě zapojí. Já nevěřím tomu, že ho jen tak nechají. Mm -hmm. Otázka, to... či by to bylo pro nich nejlepší. No to bolo nevím, bolo, ale... Ale... <laughs> Ako, že... Vím, no... že on by dal velá v té lalíge z tohto pohledu. Mm. Z otázka herného štýlu nevím, či by to bylo pro ní nejlepší. Na druhou stranu, když nekupím papého, kterého možno nekupia, tak automaticky se obrátí na druhý největší talent na světě a Kupija Halanda no stojí stoj, stojí. Tam tam není o čem. A když Mbappé jasný, by insegel o oveľa lepší, ale Kupija prostě, toho prostě Halanda, protože povedia si, že nemůže ho mít Barsa a nemůžeme si ho nechat ujsť. no jasně, hlavně neperviede. v momentě, kdy po něm půjde Barsa, tak Real jako 100% po něm půjde. Toto je nepředstavitelný, hmm. aby Barsa ho koupila a Real se ani nesnažil ho koupit. To je S za mě blbost. Souhlasím, určitě ano. A když Bape podle mňa by bylo oveľa lepší. Nich. Tak jednoznačně, protože Mbappé je prostě lepší v mezihře, Mbappé je fotbalovější i do uzavřený obrany a tak dále. Haaland, prostě co si budeme povídat, to není lepší na protiútoky. A může hrát, a to je důležité, že Mbappé může hrát ještě první sezónu z krídla, nemusí být vůbec hroťák. Mbappé právě může hrát úplně kdekoliv, že? jo, no. může hrát i desítku Mbappé. Čiže z tohto pohledu keď má akože reálne produktívne krídla, tak prečo by Mbappé nemohol na krídle, Benzema na hrote, mm. z ľavej strany už tam někoho šupneš, je to jedno koho. No. A, a jedeš bomby, no. Hmm. Zálandom by to muselo být 3 5 2 4 4 2 alebo nejaká obeta Benzemu, čo absolútne pochybujem. Ne, to, to, je blbost, to Benzema bude hrát určitě, ale, ale jako varianta 3-5-2 to mně nepřijde vůbec jako špatná, špatná možnost. Hmm. Přijde jako zajímavý, jenom by museli kopit k tomu ještě Levyho Wingbacka, no. tam je surad s Marcelom celý život. a tak to, koukosti. Snad ne. Snáď. Snad. Snad no. Florentino Pérez volal prezidentské volby. Súčasný prezident nemal při předcházejících volbách v roku 2017 proti kandidáta. Na čele stojí nepretržitě od roku 2009. Reál o tom informoval stanovisku na svojej oficiálnej stránke. Perez roku 2012 upravil stanovy kráľovského veľkoklubu, čím stiažil situáciu potenciálnym uchádzačom o kreslo prezidenta. Každý kandidát musí byť členom Reálu minimálne 20 rokov a garantovať čas rozpočtu vlastnými finančnými zdrojmi. Prezidentom bol už v rokoch 26 až 29, keď vytvoril éru Galacticos. Čiže toľko to je k to je celé. Ja si nepovedal, akože Perez je za mňa taký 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 skrytý diktátor, že Real funguje princípom prezidentských volí, je princípom prezidenta, ale ten klub je prostě riadený aj tak tím Perezom. že za mňa, že Perez má v aktuálnej situácii úplně že je nemožné ho zosadiť. Prostě diktátor, doslova oficiálně nie, ale neoficiálně mm. je to prostě diktátor reálu Madrid, který tam nikoho nepustí mm. Pod, podle mě jakože vůbec nemusíme se o tom bavit reálně je v takých sračkách že by tam musel někdo přijít jiný to ne, to ne, to by fakt musel přijít někdo, kdo takhle, jednak by se realu nesmělo jako vůbec dařit. možná nějaké finanční problémy do toho tak a museli by do toho přijít jako finanční problémy a musel by přijít někdo, kdo je dokáže vyřešit. Ale nemyslím si, že pod Perezem přijdou finanční problémy. No. To by vždycky dokáže prostě pošefit a už má tolik kontaktů, už to dělá tak dlouho, že já si taky moc nedovedu představit, že by tam byl někdo jiný. No, prostě Perez je neskutočný král. Ako, je to dědek, papa Perez, ale prostě je to stra ale strašný král. Ako já nesu vlastně někdy s těmi nákupmi, čo on dokáže urobiť a podobně, ale... Ale on už tomu reálu jako patří prostě. Uhum, že on tomu šefuje on, on prostě. Vyfotí se tam no s každou superstar, prostě dá tam fotku a, je, a zrazu pod, o něm nepočuješ, potom zase buchne po stole, zase 150 milionů za nějakého vysolí. Je to král BDS. Je to král. Je to tak. A nemyslím si, že mu bude vůbec někdo konkurovat. Nevěřím. Mm, to určitě ne. No. Daniel Alves o svém odchodu z Barcelony. Lidé miňuje za blázna. 37-letý obránce přiznal, že za jeho odchodem z Barcelony byla i určitá nedůvěra vůči lidem ve vedení španělského velkoklubu. Dany přišel do Barcelony v roce 2008 a v týmu působil během jednoho, jednoho z nejúspěšnějších období, aby nakonec odešel do Juventusu, protože se s představiteli katalánského klubu nedokázal dohodnout na další spolupráci. V té době jsem lidem, kteří vedli klub moc nevěřil. Nakonec se ukázalo, že jsem měl pravdu. Narážil populární brazilec na bývalé vedení Bartumeova. Byl jsem jedním z prvních hráčů, co na to upozorňovali, ale v té době jsem byl považován za blázna. Aha, to je, to je všechno. No, tam už je potom jenom to, že. No, takže po co, co vlastně jde? Na to, že na to dany upozorňoval jako první. Osobně si myslím, že je to také vyjádření, že už je potom. Tak, ja, ja, ja. chce za seba zrobiť človeka, že ja som vám to vravel. Ale samozřejmě ja. možno, možno to už kritizoval vtedy. Ja nevravím že nie. Nevím, aké kroky mohl v tom čase kritizovať, kedy odchádzal z Barcelony. Bol to byl hmm. aký to bol rok 2 216 odchádzal. nevím, ja. či vtedy tie kroky boli až také odveci v roku 216 no za mě ne no. tam ještě nebylo ani Kutýň ne, Ne, ale za mě, za mě to bylo hlavně o tom jo, že mu nedali tolik peněz kolik chtěl a on si myslel, že to, víš, že, že prostě tam byl dlouho odvedl tam výbornou práci mm. byl pořád top, top hráč a Uh, prostě vedení chtělo podle mě buď někoho mladšího, nebo ho nechtělo úplně přeplatit. No, bo aké, ak, že, nech, nerozumím, že, ak, že aké, aké, kroky by mal ak, že do roku 2016, že on už na to vtedy vravel to ne, nevím, nevím. To je prostě pět let zpátky, kámo. To je úplně úplný hmm. No právě. Vy tedy ještě 216, Nebylo to rok potom, co byli vo finále Ligy Majstrov? Já se jdu. 2015 byli vo finále. Či se mi to zdá? Já ja se jdu podívat na ty přestupy, co tam dělali schválně v tu dobu. A tu Ligu Maestro 2015, jste ty vyhrali Ligu Maestro, ne? Myslím, že no. jo. Jo, jo, 2015, no. Počkej, ale... Hmm, kde jsou? No, přestupy... Kámo, 2016 216 zzóně... byl ještě, ještě Neymar, byl v Barceloně v roku 2016, když on odcházal Dani Alves. No, <laughs> okay. kámo přestupy před sezónou 15-16, tak tam souhlasím, že to byly bullshity teda, jako jo. To je teda Protože era přiš... Andrej Gomes a podobně? Ne, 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 přišel Arda a přišel Alex Vidal. Dohromady přišli ty vole za 50 mega, oba dva totální jako průser. Ako jo, ale vy stále byli oni po finále ligy Majstro, kterou vyhráli no, a ten tým neví, neví. iba jako doplnili nějakými hráčmi. Hmm. No, ty vole, jakoby jo, ale ty vole, možná tomu Danimu zbytečně křivdíme. Protože fakt sezóna před sezónou 15-16 se stalo tohle a ta další sezóna tak přišla ty vole, to slavný přestupový období, ze kterého nikdo nebyl úspěšný ty vole. 16 André Gomez, Paco, Umtiti, Dině, Silesen a Denis Suárez. Prostě. Hmm. Takže jako na druhou stranu vlastně jako má pravdu, Dany. Ale víš, mohl to už, akože on to tvrdí, že už to veděl počas to, jak tam byl v tom klube, ne? No, to jasný, to je taky otázka, no. A víš, ty nákupy v tom, v tom 2017, čo si vymenoval. alebo v tomto to byly roku 2016 či 2017? 17. No, sezona 16-17 to byla, takže byl to rok 2016. No, čiže on už v klube ani nebyl a přišli tam ty hráči a vtedy to byli hráči, kteří hrali velmi dobré v, v tom v tých kluboch, věš. A hmm. stále tam byl ten Neymar ještě. Jo. Ja. <laughs> no. No je pravda, že ty největší zvěrstva se začaly dít až po, potom, roky potom co odešel. No právě. Já si to tiež myslím, ako už tam možno teraz spätné nějaký náznak uvidím, ale vtedy, že by mohli kritizovať. Ja to asi ne, asi, nevím, asi ne, no. no. A keď zámožeme, hmm. my se tu bavíme o, iba o prestupoch a možno daní uh, mají majú tí hráči možno aj nejaké bližšie informácie, čo sa v tom klube deje, hej, že hmm. nesúhlasia, že neviem, možno někoho vyhodili, možno nie, niečo sa tam iné dialo, čo sú také veci, také tě, na takých tých dennej báze, čo sa deje v tom klube, že sa mu možno nepáčili, hej, nejaké. Možno jo, preto. Jo. My, to, my to ideme v, kus, v kuse a tie rozhodnutí, ale zase oni jsou v tom klube každý deň a nejaké správy sa k ním dostávajú podľa mňa skrz zamestnancov a podobne, čo sa deje, čo sa chystá a podobne. A s tým možno daný nesúhlasil. Možno s nějakými kontraktami pre iných futbalistov, hej, že sa mu zdali malé, možno blbé, možno právě, že velmi drahé. A už s tým nesuhlasil. Čiže nechce mu kriudiť, že úplně nemal pravdu, alebo že to hraje, ale na druhou stranu by to přijde teraz, že už je po volbách a on pově já ja som vám to vravel. No, je to možný. Fabricio Romano, United chcou kúpiť konkurenciu pre fan Bicaku. Podle správ talianského novinára mal nový futbalový riaditeľ United, John Murtock, začal s prácou před sa letným přestupovým obdobím. Po minuloročném príchode Telesa, ktorý však Skor stojí za raketovým zlepšením Ljuka by klub z Old Traffordu rád ukončil, Rád učinil, pardon, rovnakú kúpu, akurát na druhej strane defenzívy. Aaron Fan Bisaka podáva stabilné výkony v obranej fáze hry, v útoku však taký oselnivý nie je. Z toho predoby sa určite hodila zdravá konkurencia na pravej strane obrany. Nejčastěji si sa preto spomína meno talentovaného pravého beka Maxa Aronca z Norwichu City. O tohto mladíka, ktorý je základným pilierom Norwichu na ceste o návrat do Premier League, má mať záujem aj Mnichovský Bayern, Liverpool, okay, či Arsenal. Či však 21-ročný Angličan od Kanadíkov odíde a za jakou sumu, to jasné nie je. Isté je len to, že za málo to nebude, pretože pri vizii pomaly sa plniaceho postupu späť medzi anglickú elitu hodnota Áronca markantne porastie. Momentálne jeho sa jeho cena pohybuje na hranici 30 miliónov eur. Max no, Arons no, no. je úplne mimo úplný nesmysl, totální sračka U, úplný nesmysl to být by... kámo kupovat Aronce jako backup Co je to jako? To, to... A, hla, a hlavně očekávání že z vysaka bude hrát jako Lukšo je úplně mimo jako to, to je úplně mimo, prostě mm. nikdy nebude hrát jako Lukáš prostě Lušo Lu, nepředváděl dobrý, nebo úplně no, nepředváděl ani dobrý výkony ale měl tam potenciál toho, že dokáže zahrát jak směrem dopředu, tak směrem dozadu a primárně směrem dopředu byl jako dobrý, ale Fambesich nikdy v životě nebyl dobrý směrem dopředu, to je jako kdybyste po Kerolovi chtěli, aby hrál falešnou devítku. Mm -hmm. To je úplně mimo, jakože to je, to je jak, já nevím, jak kdyby skoupil ty vole toho gatuza a chtěl z něho udělat, chtěl po něm aby tvořil hru. Mm -hmm. Víš, aby, aby šel na šestce a hrál roli, kterou hrál Perlo, to je prostě úplně mimo. A tím, že mu kompíš konkurenci, tak ho nepředěláš toho fotbalistu prostě. A důvod je ten, že Show hrál zle, respektive nehrál top úroveň, určitě nehrál jo. top úroveň. A, no a přišel Teles, on už začal hrát. Ale fan Bisaka hraje top úroveň podle na teraz. Jo, souhlasím, souhlasím. A to, že on je tak dobrý do ofenzivy jako Lukáš, alebo jako iný Beci, to je jedna věc. Ale na druhou stranu ani, on, nikdy on hejde, ani nebude. Ale on hraje top úroveň už teraz, podle mě. Jo. Souhlasím, protože... souhlasím. Za, za, mě jako já se nebráním příchodu pravýho beka, vzhledem k tomu, že vlastně dalo je pryč. Na druhou stranu je tam furt ten mladý Williams. Takže za ale mě ten jako... je už úplně off. Ten vůbec no. ani nehrává. Ten za mě... Nevím, proč to ho vlastně... Říkám ní... na hostování, ne, aspoň hmm. o tom ani nevím, popravdě, že by tím na to ale to je... já si... Jsem... Nejsem jistý, kámo, počkej. Nevěřím tomu. Ne, v Manchesteru stále. Som no. sa se uh, Osobně si myslím... Já si osobně myslím, že přijde jeden back, o něm som už čítal. Sice vím, že keď povím to meno, tak veľa lidí bude zhrozených, pově si, že proč takého to beka ako Cowher, ale jeden no čas, někdy v januári, jsem čítal o, o silnom záujme Manchesteru, United je do The Athletic o Kirana Trippiera. No, povídej proč. Uh, v roku 2022 mu končí zmluva s Atletikom. O obci tam neviem, aby mal na predloženie. Je to Angličan, typologicky úplný iný hráč ako, ako fan Bisaka. Mohl uh, mohol by sa už uspokojit, možno aj, nie že by, by teraz sedel vyslovene na lavičke, ale vrátit sa do Anglicka proste do top klubu. Má 30 už. Yeah, A v Atletico yeah. podáva brutálne výkony. Fakt brutálne, ale možno tá túžba z domov by bola možno silnejšia a za nějakých 15 milionů uh, nevidím důvod, proč ne. Za mě by urobil Trippier blbost, protože by nehral toľko, koľko hraje v atletiku. Ale hmm. čítal jsem o tom v januári, že a vlastně už aj skôr, že Soulshare ho údajně velmi chcel. Ale tohle by mi dávalo mnohem větší smysl než Arons, který uh, by byl podle mě za m, ty vole, za 35, pokud by nepostoupili do Premier League. A za 50, pokud by postoupili. No jasné. Což je jako úplný umlet. Ale ten Trippier Jako mal, ale... mal by 31 už, kdyby přišel do United, ale my nehledáme hráča, který by vyslovení... uh, Neměl, neměl. Měl by 30. Má až v, v septembru. Na no vstu. ale tak se to začne v auguste, víš. No. no, ok, ok. Tak dajme tomu, že ok, mal být 30, skoro 31. Uh, je to top back. je prvé Hus v Atletiku Madrid. Čiže on nemá důvod nějak opúšťať Atletiko. Iba skrz to možno, že chce jít domov a končí mu kontrakt. Hmm. A pojďme si upřímně hrál v Tottenhame, vo velmi dobrom Tottenhame, ale hmm. je to stále iba Tottenham a možná tužba hrát v nejakom top anglickom týme by tam hmm. být mohla. Hmm. A minutář by já... určitě dostal. A mám já, už 31 já, roku. Nebyla aby na, na 2-3 roky jako backup, Kdyby to bylo za 15 mega, tak se tomu nebráním. No, otázka by byl plat. Ale on není žádná hvězda, takže on by neměl chtít moc. No, no, no právě, já nevím, kolko má teda v Atletiku, že vůbec mm. o tom netuším, ale má tam brutální čísla. Fakt je velmi dobrý, že v anglicku je mm. nedoceněný, ale v, v Atletiku si ho brutálně chválí. A další mm. věc, je to Wingback. Je to Wingback a víme, no, že často no. Solscher prepol někdy aj na těch troch stopérov a tam je fan jako když jsme viděli fan Bisaku na Wingbackovi, tak to je úplně šílené. Mm. Ale s tripierom mm. mm. to mm. nabude úplně jiný mm. rozměr. Jo, ty vole, tohle, to je fakt dobrá varianta, jakože fakt hodně dobrá, no. Mně se to těž jakože pozdává, ten Trippier, a fakt, ja. ale to, jako United by mali luxusných krajných beků na pravé straně, protože Trippier není žádné bečko. A fakt, jakože hmm. šupa by to byla. Fan by saka Trippier, to je luxus, to je brutální luxus, ja. ale skrz ten vek toho Trippiera nevidím důvod, proč ne. No, jakože je to za mě dobrá varianta, nebo mi se ta varianta hodně líbí. A, jako, za možnost, že bych vám vysaku by jako neviděl na wingbacku, tak bych dal cokoliv. <laughs> že to je fakt moc. To je jako drádo na, le na levý straně, ty vole. <laughs> to je úplně jako mimo, ty vole. To, je, to je přesně ten případ, že gatu zaraž na desítku, ty vole. <laughs> Ale... Nebo kante, že ti naskakuje na centry. <laughs> to jsou přesně tyhle věci, které prostě jsou úplně out. Mm. A pozerám plat toho tripíra. a Trippier zarobí údajně 82 tisíc za týden v atletiku. Tak to je úplně směšný. Ty tak to bude. je směšné, víš. Tak to, tak to určitě, jo. Tak v tom případě jsem za, Určitě. A tak to je on kvůli tomu kámu, že on čel stotnému a tam, tam podle mě vydělával ještě méně, to, jsou, to jsou dva miliony ročně. No, tak, to, tak, určitě jo. Hele, v tenhle moment, když jsi řekl ten plat, tak, tak, jsem, tak jsem určitě pro. I když je 31, prostě 3 roky úplně v pohodě, jako cover tam bude, je to jiná varianta než Fambisaka, nejsou to typologicky stejný hráči. Na to Wingbacka je určitě lepší varianta, Yes, já jsem pro. Mně te... se to tiež jakože velmi páčí, protože tu jako byl vypísaný ten Max Aaronz, nenevajké sa na mě mladý talentovaný borec a jakože čo tam bude robiť za Fanbisaku. Ako možno by ho no. posadil, ale United nepotrebuje ale, riešiť aj. post pravého beka. Vůbec, vůbec ta varianta s Aroncem je podle mě úplně mimo, ten Borec chce hrát v základu, je extrémně drahý, prostě, ne, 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 to Aronce fakt jako vysloveně nechci, ty vole, jakože, na mě by to bylo úplně mimo. Jako jedině, keby Solskjaer zamýšlel nějakou brutálnu zmenu rozostavení, že jdeme no. hrát 3-4-1-2 s Bruno na desiatke, alebo, alebo něco také, ale, no. ale to se podle mě nebude dělat, 4-2-3-1 celkom by som povedal, že šlape. Jo, souhlasím, souhlasím, souhlasím. Takže... Tak, kebych... Věřím, že chci koupit pravého beka, ale ty vole Maxa Ronce za 40, za 50 milionů, když ty kokso nemáš stopera, tak nevím, či to je zrovna ideálné. No, to je úplně jako úletno. Jako takhle, ta varianta s se mi líbí, ale vůbec to pro mě by nebyla priorita. Mm -hmm. Sam, jakože to vůbec. A kdyby kvůli tomu neměl třeba přijít stoper, ježiši Kriste. No. Co Volíš koupit jako? soufala za 10? No, ty vole, soufala bych bral. No, to je jedno. <laughs> No, nemdál, co Miller naznačil odchod z Bayernu Mnichov. V Bayernu hraje už od roku 2008, tedy od začátku své profesionální kariéry. V rozhovoru pro britský The Times však prozradil, že není pevně zakořeněný v klubu a může napodobit Tiaga Alcantaru, který po dlouhých letech v Bayernu zamířil do Liverpoolu. Miloval jsem Bayern dřív, než jsem za ní začal hrát. Jenže když nastane situace, že bude možné hrát v jiném klubu, nebude to pro mě problém. Není to ostuda, nejsem s klubem svázaný. Miller je odchovancem Bayernu a za první tým odehrál přes 550 soutěžních zápasů. Hned devětkrát se stal mistrem Německa a šestkrát se spoluhráči vybojoval domácí pohár a superpohár. pohár. Dvakrát nad hlavu pozvedl i ušatou trofeji pro šampiona Ligy mistrů. Přitom nechybělo mnoho a 31-letý hráč už v Bayernu nemusel být. Pod trenérem Nikem Kovačem totiž přišel o místo v základní sestavě. Situace se však změnila a bývalý chorvatský reprezentant byl během minulého ročníku odvolán, týmu se ujal Hanzi Flick a Miller v dubnu 2020 prodloužil smlouvu. Na podzim jsem nebyl šest zápasů za sebou v základu a to člověka přinutí přemýšlet. Takže jsem rozhodně nepřemýšlel na to, že na jaře, nebo nepřemýšlel o tom, že bych na jaře podepsal novou smlouvu. Pod flikem odehrál dosud Miller 71 zápasů, ve kterých zaznamenal 25 gólů a 38 asistencí. What the fuck? Crazy. Průměrak. <laughs> no jasný, no. Jeho odhadovaná hodnota je momentálně podle Transfer Marketu 35 milionů euro. Mm. No, upřímně si to vůbec nedovedu představit, že by, že by to mík měl někam odcházet. mu 31, 30, proč by to dělal? A kde by si to ani cítil nikde představit? Jakože absolutně nikde. Hmm. Vůbec. Prostě. Za, za mě by ho hlavně vůbec nedocenili. Jo? On prostě není ten typ fotbalisty, já nevím, jako byl třeba Robin Rivéry, který hmm. prostě by měli rádi úplně všude. Ale Tomík je fakt specifický hráč do specifického herního stylu a on není to top fotbalista, který, nebo takhle, je to top fotbalista, ale není to typ hráče, který ti dokáže že zahrát v každém týmu a každý tým okamžitě pozvednout. To prostě není, není to mík. No právě. On potřebuje ten specifický styl, který teďka v Bayernu dokonale sedí, jak má za sebou Kimicha s Goreckou před sebou levu, tak prostě to je pro něj úplně boží. A já si ho nedovedu představit jako přímě, nevím, ne, při, přišla by mi taková úplná blbost s obou dvou stran, zvlášť teďka, když má životní formu. Ne, mm, ale přišlo trošku vtipné, že šest zápasů nebo v základě a už rozmýšlel o tom, že nepředložíš smlouvu. <laughs> to jsem se trošku pousměl nad tím, že kdyby to pokračovalo ne. samozřejmě, tak asi by to dávalo smysl, vlastně. ale že nebyl jsem šest zápasů za sebou v základě, tak člověka to přinutí přemýšlet, jako to mi přišlo trošku také že ustrelené, no, že šest zápasů nejsi v základě, ale chápeš? Jo, jako jo, v pozici Millera jo, tak on nechce být náhradník. Tak nechce a být a náhradník, bys? ale šest zápasů kámo, když v základě. Já vím, ale, ale šest zápasů za sebou prostě v základ, jako šest zápasů prostě za sebou, to je první věc. A ten trenér mu evidentně jako nevěřil. Ako ten trenér mu to nevěřil, bolo, to bylo jasné. Jo. Hey, ale... A tohle no... už bylo jenom podle mě poslední jako klínec. Ako áno, že... Zápasu řadě. že keby Kovač osta, tak jasné, že Miller odíde. To je že tutovka, ale že prišlo mi to tak že smiešne, uh, že člověka to prinúti premýšľať 6 zápasov, že nepodpísal by tu tú zmluvu. nevím, no, neviem, mi to príde také... 6 zápasov hmm. to je mesiac. Ako je to, dobré, to je dosť, ale... No práve, no. Ale za ty vole, musíš mať nejaké výkony a už keď dostaneš tu šanci tak musíš niečo predvieť. jakože neviem, 6 hmm. zápasov v základe. Hmm kdy tam si tak dlouho tak musíš trošku maknout asi, nebo se trošku on přinutit tak... něco. No jasný, ale tak ono neznamená, že by přestal makat nebo přestal hrát, jenom by prostě neprodlužoval tu smlouvu. To no neřekl, že by jako 100% odešel, jenom nepřemýšlel nad tím, že prodlouží smlouvu. No jasně, teda dávalo smysl, že by to no. možno jakože pokračovalo, hej, ale No jasně. Za mě to, to dává úplný jako smysl, že nedává, mě, já to úplně třeba chápu, jako jak on to podal, že v momentě že on neřekl, že chce odejít, on neřekl, že šest zápasů jsem nehrál, tak jsem požádal o přestup. Mm -hmm. On jenom řekl, že šest zápasů v řadě nebyl v základu, tak nepřemýšlel nad, nad podpisem nový smlouvy, což je za mě jako, jako úplně jako, že, jako po všech stránkách jako drává smysl za mě. Mm -hmm. Já jsem to tak zkoupal z toho stranu, že šest zápasů nehrál jako v základě a už rozmýšlel nad tým, že jako odejde. Také mi to přišlo také také zvláštne, no. Ako ja nerajím, mm -hmm. že by měl tu zmluvu podpísať, aby ja som mu tiež nepodpísal, yeah. protože on by nehral do konce sezóny, ale trošku mi to přijde také, že ty vole, zápasy zápasov nehrám a už přemýšlím nad na tým, ako, ako nepodpíšem zmluvu v apríli, alebo v máji, alebo na konci sezóny, mm -hmm. vieš by tam do to... mohl dostat úplně šancu a možno by i pod tým kovačům jakože začal hrávat, víš. No ale takhle on to podle mě i myslel. On to myslel jako tím způsobem, že ji nepřemýšlel nad tím, že ji hmm. podepíše tu smlouvu, pokud se něco nezmění. Pokud se něco nezmění. Ako s tím no, souhlasím, jest. s tím samozřejmě souhlasím, ale jako přijde mi to už také, že šest zápasů nehrám, ty vole, víš, samozřejmě, to je, byla tam nějaká seba reflexia z jeho strany. Já už si nepamětám, jak to bylo před tím rokem a půl. otázka, tam podle mě byly osobní důvody, víš. Vieš, ale já už to před tím rokem a půl, ale Fakt tam nějaká sebareflexia možná i z minorovej strany mohla být, že asi prečo nehrám, alebo věš, hmm. něčo aj takéto, lebo však Miller předtím nemal nějaké top, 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 top sezóny, věš. Ja, už, už pod Guardiolou se bavilo o tom, no, že by možná rešel. No, No právě, čiže zase aj z, z také stránky to trochu zobrať z tej Kovačovej, zase on mal nějaký herný štýl, možná který chtěl hrať. otázka, plnil Miller to, co on chcel, víš, to jsou taky trochu jiný hmm. pohled do toho treba dát, čiže... No nice. Každopádne teraz není důvod, aby niekde odchádzal alebo něco. ale páči sa mi, že je profesionálny a povedal, že není je s klubom nejako zviazaný mimo toho kontraktu, čiže ako náhle bude cítit, že už na to nemá, respektíve nebude hrávat, tak prostě odíde z balíku a ide. Hmm, hmm. Jo, souhlasím, ale nedovedu si to představit. Ani dobře, já, jakože v blízké době odcházím. Ani někde, jakože kde byš jel? Kde by šel. Za, za, za mě jako dva, že podle mě to spíš bude styl, že ně, někam odejde na konci, že za dva, tři roky prostě půjde Amerika nebo něco takového, víš. No, jakože to by mi dávalo celkom zmysel, ale já si ho ani ale... kde v Evropě nevím představit. Já taky ne, já taky vůbec. Ty vole, do Interu. <laughs> Rajola? Rajola. Guardiola, každý veľmi dobre vie, čo si o ňom myslím. Agent Gigiho Donarumu, Delichta, Haalanda, Pogbu či Ibrahimoviča odpovedal na otázku, ktorá sa týkala jeho vzťahu ku Manchester United. Spomínaný Pogba sa neustále spája s odchodom z Old Trafford, keďže sa nahlas hovorí o jeho prípadnom návrate do Juventusu Turín alebo prestupe do Realu. Pogba je žiadaný celosvetovo. Z Manchester United som počul, že je žiadaný aj zo strany Solšera. Ak sa ma dnes niekto pýta, či mu dokáže nájsť nový klub, môžem zobrať môjho 5 synovca, lebo aj ten dokáže polovi nájsť klub na najvyššej úrovni. Je mi jedno, či ešte niekedy budem jednať z Manchester United, ohľadom môjho hráča. Nie som na nich odkázaný. Som nezávislý človek, nikto neriadí môj osud. Uviedol sebavedomý Rajola. Len dodám, že pred mesiacom sa Rajola vyjadroval, že už o Pogbovi a Manchester United nebude rozprávať nič do médií. Bol to rozhovor pre goal.com. Agent reagoval aj na otázku spojenú s údajným zájmem Pepa Guardiolu o služby talentovaného Haalanda, ktorého by Manchester City, Manchester City rád podpísal. Pep Guardiola, pre mňa je to uzavretá kapitola. Každý veľmi dobře vie, čo si o ňom myslím. Nemáme spolu dobré vzťahy, takže si o mne môže hovoriť, čo chce. Nebudem sa tým vôbec zaoberať. Osobne si nemyslím, že by mal mať agent takéto zlé vzťahy s klubmi, respektive jo. se takto o nich vyjadrovat, jakože ta moc rajolu mi přijde, že už si robí skoro to chce, co chce a v To ego mu úplně přerostlo přes hlavu. Úplně, úplně, úplně. Ale úplně. extrémním způsobem. Já jako a hlavně ono, ono furt ty hráče jako by má, ale vem si, že mu dá stopku třeba United. A já upřímně bych byl rád, kdyby jsme už nikdy nejednali s žádným hráčem, který ho vlastní rajola. Mm -hmm. Upřímně já bych byl pro. Protože... Jasný, Pogbu prostě miluju je to král, ale, ale v momentě kdy je. Fakt jakože ta, ta varianta, že prostě je, to, je podepsaný pod rajolou, Tak ho prostě nechcem tak jako, nebo nebudem se o ní zajímat, tak jako já asi bych byl pro, protože takovýmhle způsobem za mě žádný agent nikdy v životě by neměl se vyjadřovat a to je jedno, jestli o United, o City nebo o jakýmkoliv jiném klubu. No, Přesně, jakože vůbec. To je, to úplný úlet. prostě agent je, ty vole, agent nemůže být kurva víc jak fotbalista. Agent je jenom, práce agenta je najít tu nejlepší možnou variantu pro toho fotbalistu pro svého svěřence. Ale tady nějaký hovna, že nemá rád kvardio, koho to do píči zajímá. Prostě no právě. pro Haaland, aby psy ty byla nejlepší možná varianta. Tak kurva držím hubu a dostanu ho a pomůžu mu v jeho kariéře. A vyhodil bych tyhle prostě egové věci, které jsou úplně nepodstatné a nikam tě prostě neposunou. Může to být jeho názor na Guardioloček, já mu to neberím. Uh -huh. Ale jakože teraz, aby. Uh sa hráčovi zatvárali dvere do top klubů len kvôli tomu, že tvoj agent je pridrbaný a neustále no, sa vyjadruje do médií, v životě som nebyl rozhovorov napríklad s mendéšom. Vôbec nikdy. Tak Mendes je úplne iný ako lidský. No práve, jakože to, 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 to vôbec som nikdy nevidel a ako nerozumiem tomu, že by prostě on si povie, že z ho veľa klubov a tak mně to je jedno, že Guardiola alebo mm. že United City, ako mi to príde úplne trápne, ja by som bol hráč, no. jaké mám varianty. A je, že chcem ísť do City a nie, on povie, že tak ja mám zlé vzťahy, tak nejdeš tam alebo niečo také. No, je to tak úplne že, by se sa hráč mal rozhodovať na základě toho, či má Rajola s někým dobré alebo zlé vzťahy. Ako fakt mm. Kúpi hráča, ktorý je vlastnený Rajolom a nedaj že sa mu nedarí, alebo nehraje kvôli niečomu, že fakt hraje zle, Akože Rajola spustil na takový mediální útok, že koniec, to, je jako to je katastrofa. Ale tak to mi, to mi, třeba tolik, jako, tohle, tak dobře, vadí mi to, ale tohle částečně chápu. Já chápu tu část, že on se snaží třeba v, pro toho svého hráče udělat úplně cokoliv. Víš, že v momentě, ale to... Ale jako i stejně to médií? Je, no, jako je to moc, ale na druhou stranu tomu hráči reálně jako pomáhá. Ale Toto, co přihlásil o Haalandovi, to je za mě to, co je úplně jako mimo, ale úplně totálně out. Ako ano, za, za, mě aj ty, ty věci ohledem uh, ohledom toho, toho klubu, protože ten hráč je stále součástí toho týmu. Jo, jsou tak, jenom. Vždycky prostě sedí z nějakého důvodu, či už herného, lidského, no. alebo akého. A jo. hned samozřejmě útočí na ten klub, že ty vole, nehraje tam a aké má kvality a nevím, čo všetko, bla, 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 bla. Hmm. je trochu cestné, a s ohľadom na toho manažera, ktorý působí v tom klube. Potom podľa mňa sa ty dvere ešte viac tomu hráčovi zatvárajú práve takýmito mm -hmm. vyjadreniami toho agenta. A celkovo to prostě nevrhá dobrý ten ani na toho hráča, vieš, ty vole. Už Užite. si, si povieš, že je prostě plačko. Vieš, že už prostě plače do médií, že prečo nehráva a podobné veci. A pritom to nerobí, on robí to jeho agent. Čiže yes, za mňa ani yes. takéto vyjadrenia toho ako Rajolu, to je akože úplne z cesty. Ako za mňa to totálne. Ono, ono, ono za mě u toho Reoli jde hodně o to, že on má prostě rád pozornost, na něm to je vidět, on prostě chce tu pozornost. Brutálně. A to je ten problém toho celého, no, že on prostě chce tu pozornost. Moc. Hodně moc. A, A že by zatvoril dveře Haalandovi do city, jako něhova se na mě, tak by se mu odstravil. Čem, yes, City Hálandovo, bol... Hálandovo tátou vole, tak už mu vykopnu dveře. Ty vole, no, práve no právě. A v City, však prostě City by byl pro ideální klub, kámo, Guardiola. Yes, s káme, Pff, Prosím ťa, páne Bože. A on bol, tak nie, do City nejdeme, lebo je tam Guardiola. On by ťa vôbec neposunul ako herne, sedel by si na lavičke, nič by si nevyhrál, Veď Guardiola nemá žiadne úspechy, City je priemerný klub. Vieš čo, poďme radšej do Reálu, tam to dáva větší zmysel. No. No. Ale ty vole, víš co je zajímavý, když nad tím tak přemýšlel tak Raiola se nikdy nevyjadřoval o Reálu špatně, nebo minimálně jsem to nikdy nezachtěl, teďka jenom něco myšlenka. Ani, ani já jsem to nikdy nezastal. Ne, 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 otázka, koliko, koliko hráčů má vlastně Rajola v Reále Madrid? Když si pozřeš jeho agentů, tak nikdo nehrál v Reále. Otázka z těch minulých možno někdo hrál, hej? Ale když si tak zpětně tak aký hráč, akože tam byli většinou Španěli v tom reále, Němci, těch nezastupuje rajola většinou. Portugalci, Brazílčania. Tam většinou právě, většinou těch hráčů z reálu byla od že jo? No právě, jakože, nepríde mi, že by mal veľa hráčov, koho každého zastupuje. No aktuálně nemá v reále asi nikoho. Hmm. Ne, určitě nemá nikoho. Ne, fakt aktuálně nemá žádného hráča, kterého by zastupoval a byl v... Tvá, se na to podíváš, tak on, má dobrý hráče, ale ty vole třeba, počkej, se podívám na to Mendeše. Ale víš, že dobrý, je tam Haaland, Delikt, Pogba. Potenciálně ten tam ale to taky není úplně, jako víš, že... Donnarumma, Devry, ale pak už tam jako nejsou úplně jako nějak extra velký jména. Ale žádný agent nemá kámo také to jména, víš? Že ty hráči jsou většinou, že buď nějaký, nějaká rodina jsou agenti a tak, ale když si pozřeš toho Mendeša, tak podle mě Mendeš nemá větší jména, jako má, jako má právě Celkovo. Ja si osobně myslím. A už tam napríklad má mladého, má už tam napríklad mladého gravenbercha. 18, -ročný, 18 -ročný hovado, který pôjde za brutálne prachy. No, no, no. A, a podobne, čiže to je jedna vec a druhá vec, že Rajola nemusí byť ani priamo uh, agent, niekoho, ale vieme, že napríklad ako uh, Mendes pomáha aj portugalským hráčom, ktorí nie sú pod priamo pod jeho, akože nesou přímo priamo jeho klienti a pomáha mm -hmm. im s přestupy, napríklad do toho Wolverhamptonu a podobně. Hej, alebo ten Kia mm -hmm. z Arsenalu. On tiež nemá všetkých hráčov, ale ho tam nejako ako ex externého agenta, alebo nejak tak sa to nejako ešte robí, že pomáha s tým prestupom. Protože tak, jo, tak jo, jsem no, to no, právě no. čítal o to tom Mendešovi, že Mendeš vypomáhal s přestupem toho jo. a toho, že přes nějaké ty svoje věci, čiže... E, e, yes, yes. Jako Mendeš má prakticky všechny Portugalce. No, dá se to tak povedat. Jako prakticky úplně všechny. Tam je prostě Diáš, Bernardo Silva, Ronaldo, Ruben Veš, Cancelo, no, Andres Silva, by Jota, by být? Pedro, Semedo. No. A potom i právě takový hráči jako že Fabinho, Ederson, ty co... Hráli uh, v Portugalsku. Ty co... Yes. To stejný James Rodríguez... Ricardo Pereira, že? tak to je Portugalec, Di Dimaria, tak teda tam jako nehra. Vlastně jde o ten hráč Benfica, hmm. To vlastně jsou všechno hráči, kteří hráli v Portugalsku. Mm -hmm. A stále tam ještě ta věc, že i když nějaký jiný hráč má, například Portugalský nějakého jiného agenta, že lidem může mm -hmm. být vlastně, hej, že on jako kdyby platil toho, rod... toho otce například, pojem platil. Jo. ale obrátě se sa potom s so žiadosťou o prestup alebo s vyjednaním práve akože na toho Mendeša. A ten Mendeš to vyjedná, že, jo. že Mendeš je sprostredkovateľ prestupu a oni jsou tam medzič akože Mendeš je mezičlánok. Může... kámo, on jo, jo. hej, ale on měl fakt všechny snad hráče, kteří kdy hráli v portugalské že no. že tady je i Otamendi, Diego Costa no, vlastně a No, Určitě ano. Tak vlastně Otamendi ho dotiahol par... do Valencie. No, a paradoxně i, i kan... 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 kancela, kancela tiež? Ale kámo, víš, kdo tam je a není to Portugalec? Zkusíš si typnout? A jaké národnosti jsme měli porač? Uh, Brit. Takže Angličan. To, ale Brit. Není to Angličan. Je to Brit a není Brit? to Angličan. Ty vole. Uh, Dyer. Ne. No. Ale počkej, no to, to vidíš, to se divím, že ho tam nemá. Okay. Dyer to není. A není to Angličan, ale je Angličan. Aha, to je pravda. Ale jak jsi v minulé spadal, že z Portugalska přišel na toho bekači, tak mi to napadlo. Ale yes, yes. poradím, že ten hráč nikdy nehrál v portugalské lize. Nebo počkej, aspoň doufám, že tam nehrál teda. Aha. Starčí podívám. Lebo já jsem to automaticky išel cez... cez ne, tých... ne, ne, ne nehrál nikdy v portugalské lize, no. Hrál jenom na ostrovech. Bude s Wolverhamptonu. dobře na to jdeš. <laughs> Logický. Cody je angličan. Je, Cody angličan. Yes, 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 yes. Není to stoper, takhle. Ještě ti poradím. Budu ti dávat dál nápovědy. To tam ještě. Je... <laughs> ale poradím ti, že velká nápověda, že hrál ve Wolverhamptonu dlouhou Aha. dobu, Aha. ale teďka už tam není. OK, do herty. Yes, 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 yes. Really? A jeho zastupuje? Je yes, z do Hertyho, no. Tak to jsou právě ty kontakty přes ten Wolverhampton. Přes Wolves, no. No, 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 no. Hmm. A z kde vlastně přestupoval do Herty? Hele, on hrál jenom na ostrovech, kámo. Kámo, já si to osobně myslím, že ako náhle přijdeš do Wolverhamptonu, tak súčasťou prestupu prestupuje to, že musí změnit agenta. No, ale <laughs> <Hele>, kámo, on <laughs> přišel do Wolves už v roce 20, jako. OK. To on tam přišel z nějakého ty vole, Beldevendero, co je v Irsku, takže úplně podle mě ještě jako No, bylo třeba 20, že jo, mm -hmm. Jo. Možná i míň. Ještě je to je 11 let zpátky, že jo, teď mu je 29, tak mu bylo 18. Mm -hmm. Tak určitě potom změnil toho agenta, už jako náhle už přišel v toho Espirita Santa a těch Portugalců, tak už, už to išlo, no, šupy bomby takzvané. Mm -hmm. Ale ještě by mě zajímalo, by to Mendešovi, či má aj uh, takého ľavého beka, či se volá, Nuno Mendeš se či jeho zastupuje. Čeho už jsem to vypl, ty Ne, ne, nevypl. Uh, levy back, jo. Nuno Mendes. Nuno Mendes, jo. 18 roční tak, tak, Kámo, to je... On už je reprezentoval Portugalsko, víš, jaké to bude hovado? Ty vole. Hele, ne, zastupuje ho nikdo jiný. Zastupuje ho týpek, který má Bruna třeba. Fíha. To, vidíš, to nemá Bruna teda, tak to se divím. Zastupuje a ten týpek má teda Bruna a hned druhý nejhodnotnější je právě ten Nuno Mendes, který má v 18 letech hodnotu 25 mega. Kámo, ale on je raketový. On je raketový. A kámo, on reprezentuje portugalskou už chápeš, má 18 rokov a už reprezentuje Ale Portugalci nemají levý veka v to jsem mega radic. No právě, ale jakože 18 roční, jakože brutálně, hrava tam základ, mm. to, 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 je hovado, to, to, je hovado. Ty vole, ale to se divím, kámo, že, že nemá Mendes, i toho Bruna třeba, jako. No, to jsem tady tak nezamýšlel, že ty volo, že nemá Bruna. No nevidíš, Bruna jsem tam neviděl. No. A to je fakt Bruno... Ale oba jsou ze je... Sportingu, to možná nebude náhoda. To je pravda. A má tady i další hráče ze Sportingu. Kolik tam má lidí ze Sportingu ten Mendes? Že by takhle šel po hráčích. A Getson Fernandez ale byl z Benfiky, ne? Ano, Getson to je z Benfiky. Jo. A toho má taky právě, no. Počkej, tak schválně, jestli tam má nějaký hráče Sportingu. No, teďka to je jako těžko už zpětně. Ale Ruben Diaz, přišel jsem z Benfiky Já ja jsem otvoril právě těch Žotou, Netou, Pereirou. To vypadá, že? Že nemá asi, ne? Jo, taky. Tak podle to, těch hráčů, co koukám, tak to jako není Sporting. To je většinou Porto nebo Benfika uh, Semedo například z Benfiky, Hej? No tady všichni, jako podle mě většina. Pedro Ruben Neto, nevíš. Pedro Neto, Braga. Začínal. Diego Jota začínal v Pakoš Ferreira, potom šel do atletika a tak ďalej. víme. Ricardo Pereira, Sporting, ale úplně na juniorské úrovni a šel do Porta. A je, uh -huh. čiže to hráč Porta, a keď Sportingu začínal. Daniel Podenc. Ok, Daniel Podenc je Sporting. Ok. Ale nemá veľa hráčov z toho Sportingu, ne? Ne, no. Ja Podenc te je prvý. Neveš, neveš, byl zo Sportingu? Nebyl ani, neveš z Sportingu. Ne, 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 taky, taky myslím, že ne, že on Neveš, je Kancelo. No, kámo, taky jo, no. Benfica. Takže ten, ten druhý nemá asi Sporting, teda, no, jenom. No, něče tam možná je s tým Sportingem, ale no, to nie, nemůže být náhoda, kámo, že by neměl Ne, ne, ne to, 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 to určitě, to určitě není náhoda, no, že ten, že ten druhý prostě má Sporting a tenhle, tenhle ne, no. Rafael, no jakože, Někých náš, tu už potom že kteří jsou i členmi Sportingu, ale jo. tu Benfiku má pro mě lepšie Teď no, ten Mendes. Jinak kámo Diego Costa je furt volnej? Jo, nepodpísal nikde. To je blázen kámo, on prostě vole v půlce sezónu končí smlouva, a nikde nepodepíše hej. No. To, ne, to nechápeš. To ani jo. Ale záleží jest kolik mu vyplatili, že jo? Jo, hodně podle mě. Ja som inak dneska nevím, pred týmto nevím. podcastom si zprávu správu o Decheovi. Teraz neviem, či to bolo, hmm. asi do Atletik to bylo, myslím, alebo něco, niečo a dávali, že uh, ale asi, asi by nejaká správa na Facebooku hej, na, na Facebooku to bylo, sorry a bolo, že, že zrejme odjde, akože že má dvojročný kontrakt uh -huh. ale že budou mu muset vyplatiť veľkú část kontraktu. Čiže ako, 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 že budou ako, ne, ako nie, on, on odíde, ale asi to robia tým štýlom, že napríklad by museli platiť nějaký plat, vieš. alebo mu dajú nějaké odstupné za to, že ho predajú, že z šťastí, za ktorú ho predajú, alebo také niečo. Taká byla dneska správa na Facebooku, Nevím, zdroj, či je relevantný, alebo nierelevantný, ale uh, napadlo mi to, jak sme bavili o tých agentoch a podobne. Díle, super, tíle, to je, no, poď rámo se, nebo to jdu vlastně a... To je tvoje. Já. Ramos si nezahraje čtvrtfinále Ligy mistrů proti Liverpoolu. Dvojzápas začne v úterý 6. dubna v Madridu a ve středu 14. dubna v Anglii. Mezi oba duely se z pohledu Reálu navíc vklíní ještě Ligové El Clásico proti Barceloně. Jestli mě něco mrzí, tak to, že nemůžu v klubu pomoct v důležitých zápasech, napsal Ramos na Instagram. 35-letého rodáka ze Sevy už v tomto kalendářním roce vyřadil ze hry na téměř dva měsíce zraněné koleno. V březnovém reprezentačním bloku nejprve odehrál proti Řecku úvodní poločas, v Gruzii strávil celý zápas na lavice a do duelu s Kosovem zasáhl až v 86. minutě. Po utkání jsem zůstal na hřišti a cítil tahání v levém lítku. Podstoupil jsem dnes testy, které potvrdili svalové potíže, napsal Ramos znova na Instagram. V souboji Real Madrid s Liverpoolem mělo dojít mimo jiné i na opětovené setkání Ramose s Mohamedem Salahem, kterého španělský stoper zranil ve finále Ligy mistrů 2018, který, které Real posléze vyhrál 3-1. Mám speciální motivaci postoupit do semifinále, ale ať se stane cokoliv, tak výsledek z Kieva už to nezmění, prohlásil nedávno Salah čo furt řeší, to, to že ho zranil já ja, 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 ja tomu nerozumím já ja fakt tomu nerozumím já ja například a... chápem tomu, že například je rivalita Chelsea Barcelona skrz ten zápas čo pískal ten Evrebe Pamätá si to, jo. čo to tam Drogba to bylo šílené to byl bolo bolo šialené. zápas v dějinách já souhlasím. Ja souhlasím, že tam fanoušci Chelsea chceli odplatu a že prostě ten zápas bol někdy vyhecovaný a podobně skrz tento zápas šialený, doslova hmm, hmm. ale kámo, skrz jedno zranění vo finále ligy majstru, ktoré úmyselné prostě nebolo. Hmm. Podle môjho názoru, ja vím, že fanoušci Liverpoolu nebudú ale ktoré nebolo úmyselné a robiť z toho tie dva roky takú vedu, alebo už třetí rok skoro, nie to príde jakože hmm. akože brutálne. Ja, ja nerozumiem, že tam reálne budú v tom ďalšom zápase, ktorý nás čaká teraz v útorok či v stredu, nejaké emócie a agresivita, akože nadmierna kvôli tomuto zranění, hmm. zraneniu, tak ja sa na tom budem akože hrozne rehotať kámo, no to zranění se stávají jakože běžně. Jo, jo, je to kontaktní sport prostě. prostě jako ono nezlikvidovalně, že ty vole ho musia pustit, <laughs> že mu vůbec. Že on volně... skočil na koleno, No ko, ko, Víš, tak OK, ale tady ty vás spadly a mu se prostě voz ruka. ruka no, tak jako sorry, ale co děje, no. No ako, mě to tiěž přijde, brutálně, akože, taký hon na čarodějnice na toho Ramosa, jako keby mm. ho tam fakt nepojem fakt keby ho úmyslně devastačný zákrok. Jo, ne, takhle já to řeknu jinak. Kdyby, kdyby hráli jako Rangers proti Slavii, tak to chápu, že po nich jdou. jasné, ale ty vole, Ako zranil ho, ale robí tam teraz Ramosa jakože vysloveně ničitela Salaha a urobit z něho důvod, proč sa vlastně, proč Liverpool nevyhrál a podobně mi to přijde jakože hrozně, jako hrozně trápne. Úplně, jako nerozumím tomu, fakt nerozumím. Tak keby ide hrať United teraz proti, myslím, že to bylo PSV, alebo kdo to bol, čo zlomili Lukášovi nohu. Jo, PSV to bylo. No. Kámo, ako mu zlomili tu nohu? Veď som myslel, že odpadnem a to som mu iba pozeral jakože v telke a som yeah. se skoro zrigal. A ty vole, teď yeah. uh, teraz išli v to, ani v tom zápase prostě po tom hráčovi No. Že by vražda ani nějaká nenávist, o rok, o dva. Viem, no, zápas... A vím, že zápas ale o tři roky už. no, no. A vím, že zápas trošku jiné úrovně, OK, ale aj tak mi to príde. všade v médiách vidíme iba Salah versus Ramos, odplata no. a všechno. Ale to je proto, že jsou to prostě veľkí hráči, jak Salah, tak Ramos jsou výborní jako fotbalisti, zároveň jsou silný mediálně, zároveň je to Liverpool versus Real Madrid, zároveň to bylo ve finále ligy mistrů hrozně moc faktorů, který ty lidi prostě podpoří v tom, že OK, pojďme s toho udělat kauzu, za mě úplný nesmysl. Mm, jako no. úplný, a ještě mě ty vole, o tři roky z toho robit, jakože no. že uh, odplata, ještě někde bože vyhra Liverpool a rozhodně Salah, tak však je to bude v médiách, a to je odplata Salaha voči, uh, voči Realu a Salah, uh, Ramosovi a mě už z toho bude napínat yes. potom zase. Ale, ale, prostě tohle prostě pro Dává media potřebu prodávat. Tak okay. Ako, ano, jasně, já chápem, ale jakože přijde to celé taky brutálně nafuknuté. No, jo, no, úplně mimo. Haaland do Bayernu Mnichov, šéf klubu sa vyjadřil jasne. Šéf exekutívy Bayernu Mnichov Karl Hanze Rummenigge odmietol spekulace, že by sa líder nejvyšší německé fotbalové soutěže ustiloval o príchod norského útočníka Erlinga Haalanda. Tomu hrozí v budoucí sezóne neúčast Ligy Majstrov, keďže jeho Borussia Dortmund je v Bundesligovej tabulce až na 5. místě, o 4 body za Frankfurtom. Odkud tyto klebety pocházejí, nic o tom nevím. Jediné, co můžem povedať, je, že na poste hrotového útečníka máme nejlepšího možného hráča Roberta Levandovského. Jeho, vy... Jeho kontrakt vyprší v roku 2023. Připomenul Rumeninge pre magazín Build, s čím se sa... akože stotožňujem. Na druhou stranu, ak by tam bola šance koupit Halanda, ja aby som do toho aj tak šel, já ja jsem to už rozprával, ale důvod vyslovene nemají. No. Nemají. A leva, leva je král. A leva je král. A keď Halanda. Ja keď Haaland vlastně půjde mimo, pretože aj takový iný klub Bundesligy nekúpi, tak pre Bayern to nie je vyslovene konkurencia v lige, akurát sa nejaký tým v Európe posilní od akože to bráča. Ale jakože vysloveně, že bych to muselo trápit, to asi velmi Ne, vůbec, vůbec. A já bych do toho taky vůbec nešel být Bayernem. Ale už ten nároky, co jsem já ja načrtol, že by teda Haaland neprestoupil, čo jako nemusí prestoupit Haaland tohto roku, protože budou celý nehoci raketu. Uh -huh. Ale ten další rok už, já ja by som už nebyl až taky to už je diskutabilné. To už je diskutabilné skrz formu Levandovského a o to, že ty vole, tá cenovka pre Bayern by mohla byť velmi zaujímavá, Cerec, 70 je. a podobně Tam už to by to už som, to, to už je něco jiné to, to už je niečo iné. Tam už sa Bayern může zamotať, ak by, ak uh -huh, uh -huh. Je to tak? Bale tuší, že má poslední <laughs> šanci na mistrovství světa. <laughs> Belsi na světovém šampionátu zahrál v historii pouze jednou, a to v roce 1958 ve Švédsku, kde postoupil do čtvrtfinále. 31-letý Bell si uvědomuje, že v jeho věku může být Katar 2022 jeho poslední příležitostí. Byla to úžas, úžasná záležitost zahrát si na mistrovství, no, byla by to úžasná záležitost zahrát si na mistrovství seta ta Bells. Byl by to pro mě splněný sen, řekl kapitán velšského výběru. Musíme do toho dát opravdu všechno, pro naší generaci je to skutečně možná poslední příležitost. <těvář> Budcuje své spoluhráče. Jde Bale. se Bel tučí, že má poslední šanci na metro světa. světa. minulý minule řekl, že možná skončí kariéru, že už nad tím rozmýšlejí, agent to řekl. Hmm. Bude to za 3 roky golf, ale ještě ty koksové, asi je to posledná šance. No už vidím, ako Bel hraje v roku 2026 futbal. Já že určitě Ty když mu dá někdo dobrou smlouvu, tak proč ne? Někde v, v Ameru. Kámo, myslím si, že by ho Bell zobralo v 36. české Bela, jako co by tam robil? Podle jo, mnou. podle mě jo. Už je, to, je to Bell spořád, kámo. Kámo, jako se na mě, ale Bell určitě nebude hledat ještě 4 roky. Já tomu neverím, jako není se na mě, ale... Mě to je to prostě strašně vtipné, že ještě před měsícem se riešilo, že jako Bells, čo skoro možno skončí akože s fotbalem a teraz ty vole, asi to nestihne, No. No, jak jsou na tom vůbec v té skupině? A Bale v 36. Ty vole, ještě kvalifikaci, aby drtil za ten věl když je stále mimo. Že <laughs> už teraz má mm. skončit s tím repre podle mě. No já si myslím, že on jako s repre jen tak jako neskončí asi. Že právě to je takový, že no, uvidíme. Jako ty si myslíš, že byl skončí, že mu skončí smlouva v reálu, on skončí s fotbalem? Ako nie, ale akože čo by mal, akože v 35. bude hrát někdo v Amerike a on bude lietať do Evropy na kvalifikačné zápasy? No Ako podle mě neskončí v 32. kariéru. Podle mě tam bude nějaké dva roky Amerika. Podle mě to je úplně ideální scénář pro něho. Bude si tam hrát ten golfik v té Amerike, někde na pláži v Miami s Davidom Beckhamem. Do toho si uh -huh. sem tam kopne do lopty a bude to pro neho ideální scenár, Ale určitě nebude mít kvalitu na to, aby aby hrál za Wales. Ako něra že v je nějaký úplně topu mustu, to ale... Právě proto, kámo, neříkám, v 30... že musel být v základu, víš, ale, ale jako 30... náhradník za Wales, proč ne, jako. Nevím, A... prostě furt je to jako obrovský jméno pro Wales, zrovna pro Wales, že jo, prostě. Já nevím, já si myslím, že klidně i v 35 bude jako furt v repre. I když bude hrát v Americe. Tak to bude smutné pro Vels, podle mě potom. Jako otázka, jestli se tam dostanou, kámo, ale jakou má jako Vels konkurenci prostě? Já neříkám, že bude první náhradník, ale že bude v té nominaci, že jo? Máš tam Daniela Jamesa? No právě proto. <laughs> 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 Nevím, jakože mě to přijde už také, že ho tam, když ho tam vezmu, tak iba za nějaké zásluhy, ale ty vole, jako 2026, že by tam vůbec boli, na majestrstvá světa? No tak, tak jako podle mě tam nebudou, to je jako první věc. Ale kdyby náhodou tam byli, tak podle mě pojede i Bale. Jako takový talisman. <laughs> talisman načo? Na zranění? <laughs> Albo Jaký talisman? Dá tam tali... množnice? ne? O, o finále? Yes, yes, yes. Víš, celý turnaj nebude hrát, a pak ve finále <laughs> rozhodne Nůžka má proti Španělsku. <laughs> a Bales vyhraje mistrovství světa. Hmm. A Bale pak řekne, že je lepší než Ronaldo a Messi. Co by vlastně byl fakt. Stejně jako Gece je lepší. <laughs> A je? No jako, je? Hey, teď jsem viděl kámo někde rozhovor s Gecem, ty vole. Jako úryvek z toho rozhovoru teda, že úplně, že no sice se v kariéře jako nedokázal tolik jako Messi jako Ronaldo, ale na rozdíl od nich jsem vyhrál, víš, že mistrovství světa to nedokázali. <laughs> Takže já svoje trofé, že počítám jinak, nebo nějak tak, to prostě zandal. Uh -huh. A já úplně, že OK, Mario, já jsem tě chtěl poslat, se na to zapomněl. <laughs> Byla velká paráda. No to byla. A tak vybíráme, že to je velký okamih. Jako to stoprocentně. Tak Adil Rami je lepší stoper jako Fanda, jak lebo on jich vyhrál. za světa. Ale tak Adil Rami nedal rozhodující gol, že jo? Ako to je to je pravda. Ale nastoupil. Mm -hmm. Přičinil se. Tak v tom případě je lepší stoper. No je lepší stoper, určitě a to A ten Laport je jenom doma, to no, jenom, tak já nejedu. Tak, to tak já najedu. Ale nebyl zraněný vtedy náhodou? Já nevím, kámo, to je jedno. i kdyby byl zraněný, jak je lepší, jak <laughs> No yeah. dobrý, máme dneska všechno klučeno. Ale... Je to tak? Je to tak? A kdyby to bylo jinak, tak vám to řekneme. Je to tak? Tak jo lidi, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A, a se mi. zase někdy s Adil